OK, takže já zdravím všechny, když na druhý tady je Vedry a vítám vás u dalšího videa, další díl Subnautiky, naší oblíbené mokré hry. Dneska máme spoustu věcí na práci, jo? Není to tak, že bych úplně nevěděl, co dělat jak posledně. Za prvý, jedna z věcí, která mi tady upoutala moji pozornost, tak je tamhle záchranný modul 17, ze kterého mi právě přišla ta zpráva, který bych měl explornout. Ale ještě předtím, než se vrhneme do toho, tak já jsem zapomněl, respektive nezapomněl, ale nevěděl jsem o tom, neudělal jsem si úplně basic věc, kterou je skener, který potřebujeme, abychom mohli skenovat prostředí kolem nás. Proba, můžete přestat krkat, nebo co to děláte, jestli to je prdění, já nevím, ale ty zvuky jsou pěkně jako divný, jo. A já nevím, kdo ví, co žerou, co tady mají za dietu. Každopádně potřebujeme skener, na to potřebujeme baterie a titán. Baterie by neměla být těžká na vyrobení. Máme ji tady někde, z čeho se přesně vlastně dělá baterie? Je tady v nástrojích, ne? Já vím, že tady někde na 100% byla. Možná je materiály, elektronika, tady. Baterie. Kyslíková, kyselinová houba a měděná ruda. My máme ten problém, že nemáme měděnou rudu. Jestli se nepletu, tak houby máme. Tady máme kyselinovou houbu, ale my nemáme měď. Takže teďko budeme hledat měď. Naštěstí už nám nemizí nůž. Trvanlivost. On má nějakou trvanlivost. Aha, takže jasný, nože budeme muset obnovovat. To je v pohodě, s tím jsem schopný se smířit, že mají nějakou trvanlivost. Předpokládám, že se poškozují ve vodě. Co když ho zandáme? Co když ho nebudeme mít jakoby v ruce, jestli to bude fungovat, no uvidíme. Hele, tady koukám, že vidím nějakou sůl, ta se určitě bude hodit. Co je tohle? Dá se to nějak toho rozbít? Nedá? OK. Fajn, v pohodě, já to nikomu neberu. Musíme najít měď. Ta se nachází v takových šuterácích, které najdete na korálech, takže by tady teoreticky kdekoliv může být. Viděli byste tady takový výběžek, přesně tamhle to, k čemu teď plaveme. Tohleto, tak se mi má určitou pravděpodobnost na měď. A máme měděnou rudu, to nebylo zase těžký, jak jsem čekal. Čekal jsem, že to bude teda víc RNG. A já bych rád ještě chytil nějakou rybičku, než půjdeme. Mám bumeranga. Myslíte, že tu rybu můžeme hodit a ona se k nám vrátí? Je, ta světlice tady zůstává, co jsme ji tady posledně hodili. Já jsem ji tam hodil omylem, no, to jsem úplně nechtěl. Ale zkusíme vzít ještě nějakou rybku. A máme pípra. Máme pípáčka. Co se právě stalo? Může mi... Wow, mám halušky z té radiace, nebo co se tady do prdele právě stalo? Já jsem se na chvilku lekl, že jsem mrtvej. What the fuck? Co se právě stalo? Lidi, chápete, co to teďko bylo? Doufám, že to byl nějaký herní bug, protože jestli ne, tak vůbec nemám tušení. V všech případech můžeme se udělat pečenýho pípra, pečenýho bumeranga. Já si nejsem jistý, jaký ryby jsou na co teďko dobrý. Když máme pečenýho pípra, který má bulvy bohaté na bílkoviny, drobné kosti, dodají texturu, takže ten by měl být asi pečený. Ten asi bude vždycky pečený, to bude asi vždycky na žraní, předpokládám. A co ten bumerang? Okolo chrupačité ploutve je velmi chutný. Tak si dáme nějakou žranici, anebo ho můžeme naložit. Můžeme naložit bumeranga v soli. Tvrdý, ale poživatelný. Připomíná sušené maso. Konzervováno solí. Ježišmarja, ta věc je blízko mě. Já nevím, co dělá tyhle ty hnusný zvuky. Je pravda, že pod vodou se zvuky šířejí víc, že jo, jestli se nepletu. Dlouho jsem nebyl ve škole, takže pardon, jestli to není pravda. Každopádně máme naloženýho bumeranga a máme pečenýho pípra. Pípr nám dá 31 jídla a 4 vody. Pecka, jsme na tom dobře a ten naložený bumerang nám tady nějakou chvilku vydrží, takže ho dáme tady do úložního prostoru. A super, já bych řekl, že jsme na tom celkově dobře. Takže máme všechno, co potřebujeme, aby jsme si mohli udělat... Ne, potřebujeme baterii. Jo, a ještě ty kyselinový houby, ty máme tady v úložním prostoru, tak si je vezmeme. Pojďte sem, houbičky, moje oblíbené lisohlávky, jam jam. Myslíte, že by bylo dobré se sfetovat takhle v podvodním světě? Možná úplně asi ne. A už vůbec ne houbičkama. Každopádně, jej, můžeme udělat skener. Nevím, jak se s ním zachází, nevím, co přesně dělá. Jediné, co vím, že bychom si měli udělat skener, že je to basic toolkit, a já jsem koukal na nějaký tutoriál na Wikipedii, ale ve skutečnosti nemám tušení, co přesně dělá. Ruční spektroskopický skener pro záznam informací na atomární úrovni ze zaměřeného objektu. Takže jo, jdeme pod vodu a zkusíme ho použít. Máme teda teďko tmu, ale vyhledávání, OK. Reynok co? Musíme být blízko, jo. Reynok králičí, takže tady máme nějaký králíky. Wow. OK, kámo, chápu, máš větry, v pohodě, nikdo ti tomu nic neříká. V klidu. Čekaj, takhle to namíříme. Takže to reaguje jenom takhle na levou stranu, jo. Takže co nám to najde třeba tady? Obrovská korálová roura. Tak to jsme ostatně věděli. Kyselinová houba. Připraveno ke skenování. A skenujeme. Co to dělá teďko právě?
Mimozemské formy života, kyselinová houba, nový záznam databáze, přečíst, co tady máme. Nám to dává informace. Běžný druh hub s vyvinutým obranným mechanismem. Tělo obsahuje vysoce kyselé sloučeniny, které uvolňuje do vody v případě, že je vnější plášť poškozený, blablabla. Není jasné, proti kterým dravcům druh vynutil takové extrémní protiopatření. Počty této houby naznačují, že úspěšně odradila většinu z nich. Dobře, to mě úplně nemotivuje, že tady byl nějaký dravec, kvůli kterýmu se tady musela bránit příroda, ale dobře, je to fajn vidět o tom informace. Zkusíme vyskenovat tady Reynoka, co se s ním dá dělat. Pojď sem, drž se a... Kolik máme procent? Sakra, mě vypadla klávesnice, lidi. Mě vypadla klávesnice, takže už se... Jo. Jo, pořádně, já tě poskenu, ty parchante. Poskenoval jsem tě. Tohle chci poskenovat. Gasopod. Pojď sem, gasopode. Všechno poskenujeme, pak si to přečteme v lodi. Protože musíme stejně čekat až... Ježišmarja, ten se skenuje strašně dlouho. Ježiš, ten se to užívá. Jo, pořádně se v tom vyválí v těch sračkách. Ok, takže vracíme se zpátky do našeho podu. Jdeme si přečíst, co tam máme a počkáme, až bude světlo a vydáme se k tamhle k tomu záchrannému modulu, ať víme, co je v tom záchranném modulu. Já aktuálně nemám tušení, co se tam může objevit. Tak, kde máme ty záznamy? Tady. Nít je blablabla, ne, to není ono. Kde jsou tam ty záznamy? Fotoalbum, tady databanka. Fauna, bíložravý gasopod. Takže ty mě nic neudělají, protože jsou to bíložravci, super. Pomalu se pohybující životní forma, schopná vyplnění vody. Všichni, že to není přeložený, ale chápu, že se to někomu nechtělo překládat. Vodní korozivní, blablabla. Takže to rozkládá bílkoviny, to znamená, jednoduše zraňuje mě to. Má filtrační systém. Takže tady je prakticky všechno o tady tom monstru s divným sosákem. Vypadá to jak Agraelova ikonka trochu, kdybyste ho posadili zepředu, že jo? Já nechci urážet Agraela, já to myslím jenom dobře, ale podívejte si, že to vypadá jako, kdyby to bylo černo, no to je jedno. A máme tady Reynoka králičího, který má jedovatý maso, takže jíst ho asi nebude nejlepší nápad. Je tady informace o jeho křídlech, co žere, nepoživatelný, ale neškodný. Takže toho si prakticky nemusíme všímat. OK, to je super, máme už venku světlo. Už je venku hezké a už tam začíná svítat, super, ježiš, to je krásný, vidíte ten pohyb těch planet, tamhle vychází slunce, a tamhle je. Můžu oskenovat svou planetu, nemůžu, feels bad man. Chceme bylo takový příjemný světlo, ale to je jedno, už bychom měli začít plavat tamhle k záchrannému modulu 17. Mimochodem, mě zajímá jedna věc, jestli se nám opotřeboval ten nůž. Ne, stále trvanlivost 100%, tak se musí opotřebovat asi jenom přímo mácháním. Fajn, ale skáčeme do vody a vydáme se směrem k záchrannému modulu, snad to nebude trvat příliš dlouho. My jsme si teoreticky mohli takhle pomoct tímhletím, že jo? Co když se takhle tady tím takhle podprdíme, to bychom asi neměli dělat, hádám. Já bychom si to šetřit na tu Aurodu. Tak, máme před sebou ještě 500 metrů. Snad tady nebude radiace, možná když tady bude radiace, tak budeme muset prvně, než pořešíme věci okolo... tamhle jsou predátoři, možná bychom měli jít stranou, než pořešíme věci okolo tady toho explorování jako takového, tak bychom možná měli pořešit antiradiační oblek, ty krása, to je strašně daleko, lidi, to je strašně daleko, já nevím, jestli bych se do těchto vod. Krátkovlnný sken odhaluje, že tento travnatý biom podporuje rozsáhlou biodiverzitu nad i pod hladinou. Nad? Prosím? Nad hladinou? Je pravda, že pro nás asi nejlepší, co můžeme udělat, je být co nejvíc nad hladinou, ale nad hladinou? Jaká je biodiverzita nad hladinou? To je podle mě nějaká blbost. No dobře, ve všech případech, jdeme zpátky pod vodu a zkusíme doplavat co nejblíž k této věci. Možná jsme si cenné věci měli nechat to. Já fakt nic nevidím, já vím, že vy taky ne. Proč se tohle hejbe a proč je to tak velký? Holy shit, ok, bereme do ruky skener, který máme na 500. Wow, tahle věc je gigantická. To je pohybující se... to jsou... What? Tygří květina, Au, ok, tygří květina asi nebude úplně můj kamarád, tak na to tak koukám, dobře, chápu, v pohodě. A proč to má chapadla? Ježišmarja, já nemám rád chapadla. Já to věc chci naskenovat. No není, když to je živý. Reefback, got it. Vypadá to, že je neškodný, jo? Vypadá to, že mi zatím nic nedělá. Je to prostě obrovský pohybující se korál s jakousi životní formou. No dohaj, zlu to je obrovský. OK.
Okej. Okay. Nejsem si jistý, co nás ještě může potkat. Wow, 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 pojď sem, brcho, dělej, ty potvor, pojď sem, já. Pojď sem. Okej, fajn, you win this time, zbýváme 30 vteřin kyslíku, takže musíme jít nad vodu. Takže evidentně tady žijou jakýsi obrovský... To prdele práce, co je tohle za věc? No hele, tak jo, plaveme s směrem záchranným modulu, nevím jestli je to fakt moudrý takhle na začátku, ale vypadá to, že reefback mi neublíží a snad budeme v pohodě, no. Zajímalo by mě, jestli na něm můžeme najít nějaký zajímavý věci, možná jsme tu tygří květinu měli pobodat, jsme v pohodě, nic na nás neutočí, jo, ok. Tak fajn, běžíme se záchranným modulem, tyhle ty chapadlouni po nás nejdou, takže v pohodě. Tamhle je něco s modrýma, nějaký modrý šutery, co je tohle za věc? Ha. Já se fakt bojím, aby na mě, tohle vypadá neškodně, jo, ale aby na mě tady nevybaflo něco, co škodný bude a já se tomu teďko neubráním, protože předpokládám, že mě to nenechalo jen tak bejt. Jo, to vypadá, že jsou ty floutři tohle, že ano, nebo jak se jmenuje, ano, floutři, těch máme dost, ty tady necháme žít, necháme je bejt a vypadá to, že tady stále zatím nic živýho není. Ale teď, když se tak zpětně vzpomínám na zprávu toho pána, který mi ji zasílal, tak on mi říkal, že se mu něco snažilo dobít na jeho life pod. To mě zrovna neuklidňuje, nebudu lhát. Jo. To... Sakra. Jo. Držte mi palce, ať přežiju. Jdeme se podívat, jestli u sebe máme nějakou vodu, docela bych se napil. Nemám žádnou vodu, OK. Já se s tím jak srovnám. Jdeme se tam k němu podívat, jdeme se k tomu frajerovi podívat. Zatím tady nevidím nic, co by vypadalo nebezpečně, tady je kousek naší lodi. Ještě máme 100 metrů k němu, ale už se k němu pomalu jistě blížíme, už to není 600, že jo? Tak, tady je teda nějaká rozbitá část lodi a tamhle je teda záchranný modul. Vidíte tady nějakého predátora, tady to vypadá bezpečně podle mě. Nic, nikde nic. Je to nějaký predátory, já teda žádný predátory nevidím. Tak jo, jdeme se podívat, jestli tady máme nějakého parťáka, který tady s náma bude v tom. Tady to tady s náma dá. Můžu se dostat nějak dovnitř? Moment. Jak se dá dostat dovnitř odsud? Oh, ne. Tak co máme tady? Opuštěné PDA. Vypadá to... Sakra, PDA data. Takže bychom měli jít nahoru, aby jsme je analyzovali. A jak to tady vypadá? Vypadá to tady, že fakt tady žádný extra predátoři nejsou, že je tady celkem chill. Oh shit! 30 kyslíků, já jsem se to nedával, bacha, fuck! Doufejte, nebo držte mi palce lidi, ať s tím jdu vyplavat nahoru, protože úplně tak málo toho není, ale dobrý, to stíháme. Možná ne, já opravdu plavu nahoru, jak rychle to jenom jde! 3, 2, ok, teďka mi to bude ubírat životy, ale stihneme to v pohodě. Neubere mi to snad tolik, ne? 85, ne, stihli jsme to, měl ještě rezervu, parchan, co mi neukazoval ten radar, trošku se zakuckal, ale je v pohodě. Tak, jdeme zpátky pod vodu, a ještě mi to tam stále hlásí, že je tam signál z toho záchranného modulu. Já nevím proč, já, jestli tam musím udělat ještě něco jiného. Protože tady dole ty věci hejbou, doufám, že to jsou jenom ty malé rybičky, doufám, že mi tady v tom vraku nepřekvapí nic dalšího. Jako nebudu lhát, mám z toho trochu respekt, jo, ale vypadá to, že tady nic extra nebezpečného není. Vypadá to, že je to v klidu. Tak, fajn, co já tady mám jako tím pádem dělat? Já jsem... Sebral jsem snad všechno, ne? Jo, takže asi... Asi tady jako svářečka úplně nevypadá, že by k něčemu byla. Voskenovat tady nic nejde. Tak jo lidi, tak tím pádem jdeme zpátky nahoru, oh, pojď sem. Rýčovec, mám další rybu. Vezmeme všecky ryby. Všecko to, nestihl jsem bumeranga, to nevadí, tyhle malý plebíky nechceme. Tak jdeme zpátky na dvoru a jdeme se vrátit přes tady ty obrovské věci, ať si o nich můžeme přečíst hlavně. Já jsem zvědavý, co mi to od nich řekne, plus co mi to řekne o dalších věcech, co jsem naskenoval cestou sem. Těším se. Ještě se možná zkusíme skočit na jednoho, já pořád zapomínám, jak se jmenujou. Měli nějaký strašně epický jméno, ale nepamatuju si jaký. Tak prostě mrkneme se na ně, jestli tam nejsou nějaký užiteční suroviny. Zajímalo by mě, jestli si můžu nějak zajistit větší rezervu kyslíku. Teda určitě můžu, ale spíš by mě zajímalo jak. Teda doufám, že můžu. Bylo by divný, kdyby ne. Tak hele, vezmeme si nožíček a jdeme takhle zákeřně zezadu. A dehydrace, to je v pohodě. Doma máme nějakou vodu, cestou si vezmeme ještě nějaký měchýrovce. Co máme tady? Co je tohle? Korálová schránka, jo. Tak to mi nic nedává, ok. Další korálová schránka, asi bychom neměli do toho týpka bodat, co seš ty zač?
papyrus svinutý. A, semeno papyrusu svinutého. Paráda, vezmeme nějaký... Tak, tohle je takový simulátor. Wow! A jo, to jsou ty tygří rostliny. OK, s těma nechceme fakovat, s těma teďko nechceme vyjebávat, nebo vyjebají oni s náma rozhodně hezčí, než... Ne, v tom dobrém smyslu, OK? Bože. Fajn, takže nějaký progres tam je, jdeme se teďko podívat zpátky domů. Popravdě, nikdy jsem nečekal, že to řeknu, ale docela se těším domů. Zkusíme ještě cestou tam pobrat. Ne, sem úplně nechci, tady jsou ty predátoři. Já teda jsem se ještě s nima nedostal do kontaktu, aspoň ne v Let's Play, ale... Jo, mimochodem, tady jsou chaluhy, ty teďko potřebujeme taky tak. Nepotřebujeme chaluhy jako takový, ale potřebujeme nějakých... Jo, přesně, k tomu nepotřebujeme a takhle nakatujeme kousky chaluhy, to bude stačit. Inventář je plný a máme nový blueprint z nějakého důvodu. Můžeme jí naskenovat tu chaluhu? Můžeme, paráda, jdeme jí oskenovat, všechno oskenujeme. Celý život oskenujeme. Mimozemské formy života. Tak. A už teda plaveme k našemu záchrannému modulu. Já se nemůžu pomoct, ale mám takový pocit, že plavání nad vodou je rychlejší než pod vodou. Ale možná to je jenom můj pocit. O tom bych si taky měl něco zjistit, o tom, co je rychlejší, ale určitě je to rychlejší než na začátku. A zkusíme tady ještě tady chytit nějakého toho měchýřovce, protože budu potřebovat vodu. Samozřejmě bychom mohli asi si udělat i tu dezinfikovanou, protože to nám dá víc. Víte co, napijeme se a podíváme se, jak se dělá ta dezinfikovaná, protože to bude efektivnější, ta dává 40 na rozdíl od té vody z měchýřovců, takže se podíváme jenom, jak se dělá dezinfekce a budeme to mít ještě rychlejší. Tak, záchranný modul, jsme doma. Ano, ano, taky tě zdravím. A super, takže přesuneme teda nějaký ty semena. Vezmeme si filtrovanou vodu. Jo, paráda, stabilizing. Máme tady teda rýčovce, podíváme se, co se dá dělat s rýčovcem. Tak, výživa, pečené jídlo, voda, tady. Dezinfikovaná voda, ok, pečený rýčovec, přiměřeně velký, ale slaný. Takže doporučená není dávka soli v jedné porci. Takže naložený rýčovec je de facto takový Bugstrix, fajn. Takže to mi bude brát hodně vody, hodně hydratace, ten rýčovec. Ha, to není úplně nejlepší věc, ale pro mě za mě ho uděláme, já si myslím, že to ničemu extra nevadí. Podívám se, jak to je špatný. Voda plus 3, dokonce voda plus 3, tak to je super, sežereme ho hned. Neidentifikované vejce, můžeme ho nějak oskenovat, to asi nepůjde úplně jednoduše, že jo? Takže ho vyhodíme z inventáře. Jde to vůbec nějak? Nevím, jak se vyhazují věci z inventáře. Ve všech případech, proč jsme šli... Jo, já jsem si chtěl podívat na ty záznamy, pardon, že jsem trochu mimo, že jsem... Jo, Reefback, to mě zajímá. Limitovaný data, máš tvrdý pláty, takže se nedostaneme přes ty pláty skenerem, ok. Neidentifikovaný body, což jsou asi tyhle ty zelené věci. Nebo tyhle možná. A má chapadla. Má až 25 metrů dlouhý chapadla, který mu dávají pomalej pohyb. Cestují v malých skupinách. Dobře, co má chaluha? Druh chaluhy rostoucí v rozsáhlých lesích. Máme to v češtině, jej. Molné kořeny připoutávají rostlinu k mořskému dnu, odkud stále roste k hladině kvůli slunečnímu světlu. Fajn. A záchranné moduly. Tady máme to nejdůležitější. Modul přistál neporušení přibližně před 1 hodinou. Okolní prostředí vynutilo přechod do offline režimu. S tváří přitisknutou na sklo mohu rozeznat stíny pohybující se ve vodě pode mnou. A každou chvíli něco naráží do modulu. Nemohu říci, zda se jedná o skálu nebo se něco snaží dostat dovnitř. Každopádně trup se začíná prohýbat. Wow! Takže ten pod dopadl na dno, dopadl v pohodě a něco ho z toho vyrvalo. Holy shit! To je trochu creepy. Vidím, co zbylo z Aurory, horním poklopem na palubě bylo všechno, co jsme mohli potřebovat pro dokončení brány, terénní vozidla, terminální reaktory, brány, takže asi nějaký teleportační propulzní díle. Chystám si jít ven a sbírat, co se dá, ale zjistíte, si můžu zesílit trup modelu. Wow. OK. To je dost děsivý, lidi, to je sakra děsivý. Mimochodem, máme tady spoustu nových receptů. No, každopádně, celou dobu, co si tady čteme, tak začínáme hladnout a měli bychom vyřešit tu dezinfekci, takže ta bude asi v základních materiálech. Sklo dezinfekce, potřebujeme sůl a vzorek běžného korálu. A na tu vodu jako takovou potřebujeme jenom samostatnou dezinfekci. Takže jdeme nazbírat nějaký korály a nějakou sůl, ať se můžeme zajistit vodu na nějakou delší dobu. Vzorek běžného korálu asi získáme z takových těch trubic a sůl samozřejmě už jsme zjišťovali, jak se získává, ale tohle je součást survival hry, že prostě se tomu musíte věnovat. Hele, co je tohle? Červený stolový korál. Potřebujeme ho, ne, to je něco jiného, to je vzorek stolového korálu, ne běžného. Fajn, takže to není přesně to, co potřebujeme. Hele, tady máme, nice, máme měděnou rudu,
ta bude hodně užitečná ještě. Já potřebuji sůl, pánové. Pánové a dámy. Nějaká sůl by nebyla, co to tady za smrady? Ha. Protože soli je tady teda nedostatek a tamhle vidím jednu. A pojď sem soličko, moje oblíbená. Rád bych teda tý soli měl víc, jo, než jednu. O, tamhle jsou další dvě, tak to ještě stihneme a stihneme to možná i na povrch. Protože tady v té části je tý soli dost. Teď ještě ty vzorky běžných korálů musíme sehnat, ačkoliv já vím, že jsem myslím jeden měl, tak jeden asi nebude dost. Tak já zkusím vyplavat nahoru pro vzduch, ale ještě tohle se bereme. Já vím, že jsem greedy, OK, nemusíte mi to říkat. Zlato! Já mám zlato! OK. Je zlato na této planetě vůbec cený? Já doufám, že mi zlato k něčemu bude, doufám v to, ale... who knows. Já se musím naučit líp pracovat s tím kyslíkem. Neboj se, právě na této hydratace pracujeme. Měli bychom tý slečně, co nám tady povídá, dát nějaký jméno. Já vím, že vždycky dávám nějaký strašně stupidní jména, který si pak ani nezapamatuju, ale já si myslím, že je to strašně důležitý, takže tohle bude... Wilhelmínu už jsme měli, takže nějaký originální slovo, třeba Květoslava, ano. To bude Květoslava, která nám tady bude povídat. Tak, a tady bude ten běžný korál, že jo? Ano, vzorek běžného korálu, nabereme 3, inventář je plný, tak nabereme jenom 2. Ať máme všeho stejně, a chytu tebe, ty... Počkej. OK, inventář je plný, feels bad man. Jdeme zpátky nahoru, máme teďko noc, takže já stejně noc v té vodě nemám rád. Já jsem mám takový popravdě i strach z té noci ve vodě, nevím proč. Takže, hele, dezinfekce 1. Pojď sem. Dezinfekce 2. Aha. Dezinfekce 3. Aha. Tak, víc by toho nemělo jít, to je naprosto v pořádku. A teď uděláme dezinfikovanou vodu. Tram tadadá, máme to v takovém roztomilém pitíčku, to je něco pro gamera. Druhý a třetí. Tak, to je přesně to, co jsme potřebovali do zásoby. Plus, co máme novýho tady? Regulátor. Pohlcuje CO2 a recykluje použitý vzduch ve větších hloubkách. Potřebujeme elektrikářskou sadu a síťovinu. Dobře. A máme novou vodící šňůru. Ukončujete k pevnému podkladu a navigační lanko se s vámi bude odvíjet. K čemu přesně to je? Asi, aby jsme se dostali rychleji zpátky, hádám, že ano. OK, cool. Ale máme tady tu vodu, takže vypijeme, máme 95% vody, jsme na nějakou chvilku v pohodě. Tak tu další vodu si přeřadíme sem. Máme tady ještě spoustu titánu, spoustu semen papíru svinutého. Já nevím, proč jsem si tohleto sebou teda bral, ale fajn. Zlato. Cenné vodivé vlastnosti. Zlato je vodivé. OK, fajn. Lekce geologie se subnautikou. Potřebujeme teda elektrikářskou sadu. Dá se nějak vyrobit nebo ji musíme najít? Ta by mohla být vlastně tady. Elektronika, elektrikářská sada. Potřebujeme 2x stříbro. Aha, máme zlato, takže stříbro ne. A můžeme pokročilou elektrikářskou sadu. A počítačový čip se dělá stolovýho korálu, stříbrné rudy a křemen. Takže musíme zjistit, kde se schání stříbro. To je prakticky náš úkol teďko další. A ještě jednu věc jsem chtěl pořešit. Co se dá dělat z toho? Ono to schnilo. A počkej, z těch kousků chaluhy se dalo tady vyrábět něco základního, že jo? A síťovina. Paráda, tak vyrobíme síťovinu, ať ušetříme místo v inventáři. A s tou zbylou chaluhou, no jistý zrovna nechci, můžu ji nějak jako vyhodit, nebo tak něco, jak se zbavuje věcí z inventáře kvéčkem? Bude to tady v ovládání, možná by mohlo být. Tady ovládání skok, PD rozebrat, pravá ruka další slot. Vytvořit fotku nahoru dolů. Tak nevím, no nic, to nebudeme teď řešit, já se na to pokusím do příště přijít. A ještě mě další věc zajímá, na co je ten papyrus, protože... Zkusíme tady projet ty věci, počkej, to by nám mohlo vlastně ukázat líp tady v tom přehledu. V plánech, jestli to k něčemu je. Papyrus... Zkusíme, jestli tam k něčemu je semeno papyru svinutého, ale vypadá to, že zatím třeba ten recept ještě neznáme, možná ho poznáme, až když oskenujeme nějaký věci. Jako papírus by měl být na papír, že jo, logicky, ale shit do I know, v této hře je všechno na ruby, takže bohužel nevíme. O, krásná noc, hořící lodí, stále hoří, nevím, zajímalo by mě, co tam dělali za materiál, že to stále hoří, ale tak konec konců dostali jsme se na jiný planety. To je tak krásný, ježišmarja, přesně kvůli tomuhle miluju Subnautiku a No Man's Sky, přesně kvůli takovýhlemu výhledu, já tohle prostě zbožňuju. Já nevím, proč mě strašně fascinuje vesmír. Já kdybych nebyl hloupej, tak já bych měl být nějaký astro. No, to je přesně to, o čem mluvím, ano. Krásný pohled. No nic lidi, já se u tohle krásného pohledu s váma rozloučím. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když dáte palec hore a budu rád, když se uvidíme u dalších videí. Mějte se krásně.
to nebo ne?